Haló! Tady je Pavlína. Kamila, já nic neslyším. A ty si říkal, že jak se do lesa volá, tak se prý z lesa ozývá. Pavlíno, ty jsi ale šíška. Děti nejsou v lese, jsou doma u počítače. Do lesa je teprve pošli. Aha, tak ahoj děti. Běžte ven, do lesa. Běžte do velikého lesa, pod hrad Bouzov. Tam dávají lišky dobrou noc. Všechny ty lišky jsou vnučky, pravnučky, prapravnučky a taky vnoučci, pravnoučci a prapravnoučci. Nejznámější zrzice, lišky bystroušky. Šup, utíkejte a doneste si větvičky. Kluci můžou větve a klacky. A já tady na vás počkám. Krása, viďte, les, stín, třepetání, liška. Právě takovou si dnes můžete vyrobit. Vidíte vzadu ten obraz? Ten namaloval Stanislav Lolek, malíř akademický. To znamená, že chodil do veliké, vysoké školy, ve které jen maloval, kreslil a maloval. A pak mu řekli: Lolku, jste malíř. Jenže každý veliký kluk byl někdy malým klukem. Stáňa, tak mu říkali doma, bydlel v Paloníně pod Bouzovem. A byl to skutečný neposeda. Běhal po lese, vyráběl si praky, luky, pistolky a podnikal všeliké výpravy. Všechno, co v lese viděl a zažil, namaloval a nakreslil. Ale znáte to, děti si hrají a dospělí se ptají. Stáňo, čím chceš být? Ptávala se maminka. Myslivcem, odpovídal Stáňa a mamince se tuze líbila představa mladíka v úhledné uniformě. Jindy se ptával tatínek. Stáňo, čím pak chceš být? Malířem, tatínku, odvětil chlapec. Nakonec mu ale rodiče svorně řekli. Musíš se rozhodnout. Rozhodnout? Ale jak? A co vy, děti? Čím chcete být? Když byl malý Stáňa na myslivecké praxi v revíru pod Bouzovem, slýchával vyprávění o neposedné chytračce. Stáňa seděl, poslouchal a kreslil. Plný skicák obrázků, kreslených příběhů o lapálích chytré lišky, kterou si kdysi přinesl pan Hajný do hospodářství. Konec řečí, jdeme si hrát. Kdo se bojí v lese, ať chlupama třese. Hedvábný papír stačí 3 archy formátu A4. Kousek barevného oranžového papíru postačí zbytek. Barvy, nejlépe anilinové, štětce, nádobu na vodu, černou a zelenou akrylovou nebo temperovou barvu, bílou nit, kousek bílé bavlnky, jehlu, raději větší, zahradnický drát a kleště, nůžky, lepidlo, 1 černý a 2 bílé špendlíky, klacík. Z prvního celého hedvábného papíru zmuchlejte kuličku. To bude liščí tělíčko. Vezměte druhý papír a roztrhněte jej na půlky. Z jednoho kousku zmuchlejte váleček, spíš kapičku. 1 kousek špičatý a druhý kulatý. To bude ocásek.
A z druhého kousku udělejte podobný tvar, malinko hubenější, to bude zvědavá hlavička. Třetí papír roztrhněte na 4 kousíčky. Postupně z nich užmoulejte 4 hubené tlapičky. A je to. Uf. 2krát uf. Teď si všechny části omotáme bílou nití, aby se zpevnily a držely tvar. Ukážu vám to na kuličce. Tradá! A rovnou začněte barvit. Anilinovými barvami namalujeme tělíčko, ocásek, konec nechte bílý, pak hlavičku a nožičky. Už se ta zrzice klube. Navlečte si bavlnku do jehly. Pozor, píchá. Na konci udělejte uzlík. Připevníme zadní nožičky. Opatrně propíchněte jednu nožičku, pak kuličku a druhou nožku. Uzlík a je to. Stejně připevníme přední nožičky. Vida, nohaté klubíčko. Připravte si další bavlnku, nezapomeňte na uzlík a propíchněte ocásek, tělíčko, pěkně od zadečku dopředu a hlavičku. Uzlík, tramtadadá. Aby byla liška loutkou, připevníme ji na vodící nitě a na drátek. Podívejte. Asi 25 cm dlouhý drátek, na konci ho zatočte, propíchněte tělo a připevněte drátek ke klacíku. Bavlnkou připevníte ocásek a hlavičku. A teď špendlíky. Poproste rodiče, ať vám je zkrátí. Černý bude čumáček, bílé špendlíky očička a nakonec ouška z barevného papíru. Na divadlo si připravte krabici, obrázek Bouzovského lesa od stání Lolka, ten máte ke stažení v popisku u videa, větvičky, nůžky nebo řezák, lepidlo. V krabici vyřízněte nebo vystřihněte díru. Dozadu vložte obrázek Bouzovského lesa, větvičky a neplecha začíná. Zrzavé divadlo o všem, co vás napadlo. Děti, běžte taky ven, vemte lišku na výlet a pošlete nám fotku.